On se chytit kolem ramen, jako v Nagánu. Na SD. Ale dejte střižbu a pak už jeďte, kdo vyhraje, začíná a přečte. Ha! Můžu, jo? Jo. Krtek. Tak to bych neměl ani tušení. Já nevím. Jo, dá se odvodit. Jako když odvodím, tak asi metro? Marbo. Štatl. Hoši. Štatl. Na mrtvou nápovědu. Ne. Však, ne. Ne, bez nápovědy, já jsem taky neměl nápovědu. Ty víš, co je štatl? Ne. Já zkusím postel. Tak teď já, jo. Tebe to jídlo? Jedeš. Zoncna. Co to je? Zoncna. Opět, v Brně bych asi bydlet nemohl. Já nevím, no, není to jako jediný, co tak, jak, není to ulice? Je to slunce? No, bych taky výborně, vidím. jedna, výborně. Chálka, výborně. O tom ani nemusím přemýšlet, chálka, u nás na Ostravsku to není chálka, tam je to jenom chálka. A to je jídlo. Betla. Co to je betla? Postel, jo, ne, tak ti Betla, a? To jako výborně. Napadlo, že by to mohla být. Ale to čára. Pivo to nebude. Ty víš, co je čára? No, tuším. Utušíš? Tuším. Já si tipnu, že to bude ulice v centru Brna. To byl, ale to byl jenom tip. To fakt musím uznat, že to jsem tipoval. Tak no. Koc. To vím. Koc vím. Vedu 3-2, doufám, že to neuhádneš, povedu 4-2. Teda myslím, že to vím. Kde ty dívka? Hokna. Zase budu tím vyřazovacím způsobem přemýšlet. Pivo, ty víš hoknu? Nevím, počkám, to si tipneš. Ať se mi tam zůstane. Pivo to nebude, město taky ne. Práce tramvaj. Jedu hoknou, jdu do Hokny. Ne, hoši, to bude práce? Yes! Šalina. 4-4. A teď finální souboj. Škopek. No tak Škopek je... Myslím si, že světoznámý Škopek je pivo a tím pádem Barťák vítězí 5-4. Jste měl tu nápovědu. Já jsem tam měl tu. To teda vůbec nepřijel. Zároveň pěstíš. Na kameru.